Přestože je hlediště divadla Dark kvůli pandemii koronaviru stále prázdné, divadelníci rozhodně nezahálejí a intenzivně zkouší. V těchto dnech konkrétně Maňáskovou inscenaci pro nejmenší s názvem Kašparův zvěřinec podle námětu režisérky Blanky Josefové Luňákové. Je to iluzivní maňáskárna pro malé děti. Vystupuje tam kašpar, ne tedy kašpárek, ale kašpar, což pramení už z historie, že dřív se hrávala loutková představení pro rodiny s dětmi, taky pro dospělé, a ten kašpar, ne kašpárek, tam měl jinou funkci, než kterou pak dostal později. Takže nebyl takový ten naivní, veselý, usměvavý, ale byla to někdy pěkná potvora. Sloužil často svému pánu velmi věrně, ale jenom pod podmínkou, že se dobře nají a dobře napije, a pokud se k tomu nedošlo, tak utíkal do hospody a nebyl zlý nikdy, ale byl vypočítavý. Byla taková jako mrcha vypočítavá. Tak v jemnější formě vlastně tenhle ten kašpar se objevuje i v mém představení. Řekla bych dvě základní témata, která tohle představení má. Jedno téma o velké síle přátelství a druhé téma, které souvisí právě s tím kašparem, že nemusí být všechno tak, jak se na první pohled jeví. Inscenace je inspirovaná klasickými bajkami. Kromě režie je Blanka Josefová Luňáková i autorkou předlohy této inscenace. Přestože je její domovskou scénou divadlo Alfa v Plzni, spolupráci s Hradeckým drakem si užívá. Premiéra je naplánována na konec února. V jaké podobě se nakonec uskuteční, ale rozhodne až aktuální epidemiologická situace. Divadlo Drak do dalších měsíců chystá ještě další projekty. Tak další premiérou po Kašparově zvěřinci, kterou připravujeme, a vlastně i celý ten rok jsme se rozhodli věnovat dílu Karla Čapka, protože vlastně v letošním roce uplynulo 100 let od premiéry RUR, a my vlastně na motivy této hry připravujeme novou inscenaci na květen 2021 v režii Jakuba Vašíčka, dramaturgii Tomáše Jarkovského. A zároveň se chystá i interaktivní výstava věnovaná dalším Čapkovým dílům, jako je Továrna na absolutno, Krakatit, Válka smoky a další. Výstava by se měla otevřít na podzim 2021 v prostorách Labyrintu. Jediným a velkým přáním divadelníků je, aby se v následujícím období začal život pomalu vracet k normálu tak, aby už divadlo mohlo otevřít své brány všem divadelním příznivcům.